tady Jecka. Furt mi chodí samé maily na můj osobní e-mail, že furt chcete nějaký fajný díl Adama na grilu. Tož jsem tu, ve své fajné chatě, a mám tu speciální hosta. Tak až tu dojde, tak vám ho ukážu. Jinak jdu si všechno připravit a to dneska bude Eño Ñumo, pel famore. A jak by řekli jiní Francouzi, gurmán. Takže dorazil mi můj speciální host na dnešní speciální díl. Všetci budete určitě rádi, hlavně moje faninky. Bo tady je náš Venca. Ten byl v televizi, ten ledničkou praví, motorkou praví, stromy mi pokacet, všechno mi. Jo, Venca? Přesně tak. Není to sympatiák? Jak já mu říkám, Josef Jungmann, dívejte se. Ta krásná vizáž, ale furt není taky krásný jako já. To je pro vás, holky. Ty vole, který vůl to tam nasypal, to uhlí. Dívejte se na mě. No, tu se na to podívejte, to byl on. Teda mi jde samý dym. Tady holky to už nemůžou, tak umírají. Barča už tu omdlí. Nikol to, že celá co hnědá z toho dymu. To je neuvěřitelné prostě. Moravka, no, to je příroda všechno. Kurva. Teď to mám v očách všechno. Jsem slepý, to mám z toho chlasky. Tak jak vidíte, grillujeme tady. Tak je fajné kuřecí stehna, vykoštěné. Byl tam ten náš kolega Venca. Ten to doma vykostil poctivě. Keca, mamka jo to vykošťovala. Ale musel se pochlubit, že to byl sám. Tu už máme dneska teda to kuře, pivní marinada. To byl náš šok. A dívejte se na Nikola, jak ta se na to tváří. Tam už má hotový hlad. Tož podívej se na ňu. Nikol, jak se směje, jak už má hlad na to maso. Neboj, Nikol, to bude pro tebe ty první kousky. No, doufám. Máme na dom nového člena. Adoptivní bratr od Verči. Podívej se na něj. Come here. 50 ubožák. Já tu 12. Ne. Ano, má pravdu. Dneska piju opět víno. Je to neuvěřitelné, ale prostě jsem ten renesanční člověk. Segra, jestli ty se díváš, tak srnca dneska nemáme. Teď to skurví. Jdeme úspěšně do finále. První kusy jsou fajné, budu fajné. Akorát jde mi, jak se jde do očí. Ale všechno je v pořádku, bo to je příroda všechno. Živočišné všechno. Tam je Kuba. Dívejte se, jaké zdravé, krásné. Kurre, cigoguby. Americké doutníky, Amerika, všechno. To je synek fajný. Ostrava Dubina, jde to poznat. Ne, Ostrava zabře, promiň. To je jenom Dubina. Takže jdeme do finále. Venca ukryje to. Chleba. Jako mi jde natočit? Je příroda všechno, holky. Je příroda. Já těch piv tam třeba moc není. Aplauz. Celtic beat. Medvídkem. A z výkladní skříně koukat se ven. Chtěl bych být medvídkem. Už jen pro tu vážně mě neměl rád. No, to už jsem začal papat. Jako mám k tomu určitě své vyhrady, ale tož na poprvé je to dobré, jako. Mohl bych dát samou chválu, ale ta smrdí, to vidíš. Je to výborné akci. Stále grilluji, fajné maso, akci. Ale to netoč. Západ slunce, to je krása, to je krása. Tu si vzal jenom flašku vína, je v uchu na deku. Pusa sem, pusa tam, předehrá. Už fajné to tu je. Ne, mám tu maso, tak se musím masu věnovat. Ale říkám, ten západ slunce, uno perfecto, pel famore. Takže jdeme se zeptat stravníku, jak jim to chutná. Ugril vlastně to naprosto famozně. A dál?
co bys chtěl dát vědět? Ještě mi dej další kus. Aha, tak to radši říkáte k tomuto masu. To si můžeš vědět. Slečno, co mu nám můžete pověst k tomuto masu? Skvěle, je tomu tak hodně, tohle možná není. Skoro nechci vám maso bylo naprosto luxusní. Na voně měkké, rozpilovalo se to na ústech. To, dívejte se, vypasoval jsem fajné brýle. Slunko svítí. Lenonky, musím pojmenovat lenonky. To jsou lenonky? Jo. Také blbé brýle lenonky? Lenonky jsou menší a mají také menší očka, kamaráde. Dívejte se, slunko zapadá čím dál více. Máme kytaru. Budeme zpívat. Na propastí temny. Stojí tu jak starý. Takže máme poslední barku masa před sebou. Už zase vezme náš cíny fotograf Michael Corleone a Kuba Poruba. Tak zatím zůstávám tu pouze poslední kus pro paní domáci. Jinak čekáme, než přijdu za sobě. Teď máme jenom taky taboráček, možná je zima, takže počkáme, uvidíme, popijeme, není problém, všechno tu máme na Moravce. Jak se nese, laňka naša? Ale to bylo pro tu Nikolu. Ty jsi to vynala, nebo? Co je, kamer? Co chceš?